Dneska začínáme novou sérii na téma Paříž a protože Paříž si bez květin neumím představit, prvním perníček je malý květinový stánek. Nejprve udělám bílý podklad, na který stavím celý motiv a nechám ho pořádně zaschnout. Pokračuju tmavě hnědým stolkem, který tvoří základ obchůdku a rovnou navazuju střížkou. Dělám ji postupně, aby byla krásně plastická a působila jako opravdová. Na čelo stolku přidám ceduli, která nese název stánku a postupně doplním i sloupky, které drží střechu. Když mám základ hotový, připravím si vázy a celý obchůdek začnu zdobit květinami. Na květiny používám tuhou polevou a k ním doplním lístečky. Tady používám trik s obyčejným sáčkem ustřiženým do špičky, díky čemuž vznikne krásný efekt lístků. Nakonec přilepím transfer kytičku na střechu, na ceduli napíšu jméno, domaluju drobné detaily a samozřejmě opuntíkuju. A je to. První perníček z pařížské série je hotový. Květinový stánek plný jemných pastelových barev. Co na něj říkáte? Mějte se krásně. Ahoj.